politikom vám navyšovali daň z toho, co jste si již několikrát zaplatili při výstavbě nebo koupi domu či bytu. Budou nás takto vydírat, abychom vám brali peníze z rodinných rozpočtů a oni si zatím veselé budou dál rozhazovat peníze na zbrojení a financování nesmyslných organizací. Nemáme tu svobodu, nemáme tu slibovanou prosperitu, bohužel tuto zemi nevedou kompetentní lidé. Proto vás vyzýváme, odstupte a podejte demisi. Všem, který vás tady vidím, to je něco tak strašně úžasného. Pamatujte si jednu věc. Musíme společně mít v sobě víru, že nás a naše děti čeká lepší budoucnost. Ahoj! A budu stručný. Naši dva skvělí odborníci na zdravotní problematiku, paní Alena Dernerová a pan Ondřej Dostál. Dámy a pánové, mám pro vás smutnou zprávu. Jihokorejský prezident Jung Suk-jol těsně porazil Petra Fialu v mezinárodním průzkumu o nejhoršího státníka. Dnes tedy demonstrujeme proti druhému nejhoršímu premiérovi na světě. Dámy a pánové, dobrý den. Zdravím vás všechny, díky, že jste přišli. Super. Vláda pětikoalice se bohužel snaží, aby toto ztracené prvenství pro Petra Fialu získala zpět. Občané zaplatili daně a očekávají od vlády zdraví, mír a prosperitu. Na zdravotnictví jsme odvedli 465 miliard, což je nejvíce v historii republiky. Výsledkem ale je, že ministr Válek nemá základní léky a brzy nebude mít ani doktory. Dámy a pánové, je mi ctí být na pódiu s Alenou Dernerovou, lékařkou a političkou, které nadace Charty 77 udělila cenu Františka Krígla za občanskou statečnost v boji proti zdravotnické korupci. Nyní vám řekne, jak to vidí lékaři. Děkuji. Zdravím vás, lidé, na Václavském náměstí. Je úžasné, že jste v tak velkém počtu dorazili. Je to obdivuhodné. Já vám řeknu jenom několik slov, které jsou momentálně vlastně asi nejčerstvějšími informacemi po tom, co se schválila vlastně novela zákoníku práce, která se týká lékařů a záchranářů. Vězte, že lékaři mají prodlouženou pracovní dobu a to tak, že pokud přistoupí na zvýšený počet hodin přes času odpracovaných, tak místo roku budou vlastně pracovat 16 měsíců. Myslíte, že takoví lékaři budou schopni dobře ošetřovat vás, pacienty? Nebudou. Budou unavení a stejně tak ještě více asi záchranáři, kterým je navýšeno tak, že místo 12 měsíců vlastně by sloužili nebo měli rok dlouhý 18 měsíců.
Mladí lékaři se bouří a nechtějí na toto přistoupit. Proto, když uslyšíte mainstreamem říkané proklamace, že jsou lékaři proti vám, vězte, že to je naprosto naopak. A další věc, která je pro mě ještě zásadnější, je to, že tento zákoník, nebo ta novela zákoníku práce, vlastně ruší v nemocnici 24-hodinovou směnu. Co to pro vás, ale jako pro pacienty, znamená? Znamená to to, že v podstatě se budou lékaři u lůžka střídat po 12 hodinách. Nebude tady kontinuita péči o pacienta. To znamená, že se mohou navršit chyby. I ti, kteří by chtěli sloužit, se uslouží, protože lékařů je málo a museli by v paradoxním případu sloužit všechny soboty a neděle v měsíci. Myslíte, že toto vlastně umožní, aby v České republice jsme měli české lékaře? Že to všechno, co budou lékaři dělat, není proti vám, proti pacientům, proti občanům, ale je to proti špatnému zákonu, který omezuje péči o ně, o pacienty, protože pacienti by byli ohroženi, lékaři, kteří by neměli oddech. Děkuji paní senátorce paní doktorce Aleně Dernerové. Doufal jsem, že mezi nás přijde třeba Petr Fiala nebo pan ministr Válek. Doufal jsem, že budou mít aspoň tolik odvahy, jako měl pan Blažek, když přišel mezi milion chvilek. Doufal jsem, že když měli tolik odvahy, aby zasedali v Kyjevě, tak se nebudou bát přijít pod soku svatého Václava před svoje vlastní občany. Bohužel se tak nestalo. Možná i proto, že ministr by si zde utrhl ostudu, kdy nezvládl více než za rok zajistit základní léky, například penicilin. Stát nakoupil covidové vakcíny za miliardy, jsou k dispozici všude. Proč nemohl za zlomek této částky nakoupit penicilin pro nemocné děti a rovnoměrně jej rozvést po všech lékárnách v regionech České republiky? Právní překážka tu není, je to jen neschopnost. Základní léky jsou strategická komodita. Poláci, Rakušané budou i vlastní výrobu léčivých látek pro případ krizí. Naše vláda však tohoto za dva roky schopná nebyla. Jen léková krize samotná, kterou vidíme, je důvodem k vládní demisi. Obzvláště trápí, jsou úplatky za operace, úplatky za přednost, které bují dokonce i ve veřejných nemocnicích ministerstva zdravotnictví. Obětí jsou ti, které úplatkáři odsunou až na konec řady a budou muset čekat o to déle. Ministr má právo a povinnost tento nešvar trestat. Nečiní tak. I to je pro mě velmi špatně, i to je důvod demisi. Jako právník musím říct ještě jednu věc. My na náměstí jsme napadáni, že jsme antisystémoví, ale co je systém? Je snad systémové mít v radě města politiky z kauzy dozimetr, jako je to v Praze? Je systémové fetovat kokain, jako v Brně? Je systémové, pokud se ředitel IKEMu státní nemocnice podílí na lichvě? Pokud je toto systém z pera pětikoalice, v takovém případě mi nezbývá jako právníkovi než být protisystémový. Děkuji vám, že jste přišli.
přišli. Děkuji, že jste přišli a nenechte si namluvit, že kritika vlády je nepřípustná. Právě naopak. Máme svobodu projevu a zatím i svobodu po projevu. Proto si závěrem řekněme, co bude dál. Kdo bude vládnout, to podle ústavy určují volby. Dnešní volební pravidla zvýhodňují koalice. Proto vyhrálo minule Spolu a proto milion hlasů propadnou. Kdo chce uspět v příštích volbách, v evropských volbách, musí získat 5%. Kdo získá 2, 3, 4%, to je za nula bodu, to je k ničemu. Nezíská žádného poslance, vládnout budou Jourové, Lejenové a Rakušanové. To též platí ve všech volbách. Občané, za covidové krize jsme spolupracovali napříč politickými proudy. Zdravím pana doktora Havrdu od Svobodných u petičního stánku, zdravím doktora Nielsena od Prolibertáte, zdravím pana děkana Ševčíka, který tady prý někde je, je dnes mezi vámi. Samozřejmě děkuji mému kolegovi Jindřichu Rejchlovi za jeho práci i za tuto akci. Děkuji. Nyní, pokud se mají poměry zlepšit, pokud vláda má přejít do kompetentních rukou, potřebujeme spojit síly znovu. Ať rozhodnou voliči, ať postoupí nejlepší, odhoďme prosím ega a rozbroje. Ptám se vás, chcete, aby příští volby vyhrálo Spolu a vládlo 8 let? Děkuji vám za odpověď. Chcete, aby opět vaše hlasy propadly? Pokud ne, buďte jednotní a vyzvěte k tomu i své politiky. Děkuji vám, děkuji, že jste přišli. Na shledanou. Jsou učitelé, které jsme si přáli jako děti. A jsou učitelé, které bychom si přáli pro naše děti. A mezi ně patří učitel a ředitel pan Petr Vrána. Krásné odpoledne, dámy a pánové. Já budu mluvit o školství, já budu velmi kritický. Naše školství neskvétá, upadá, má klesající tendenci a téměř nikomu to nevadí. Věří snad někdo, že dnes naše školství posune kupředu náš proamerický, prounijní, proukrajinský Jürgen Klopp? Určitě ne. Ministry školství, jejich jména si snad ani nestíhneme zapamatovat, protože se v Karmelické na ministerstvu střídají tak rychle, že tam ani nestihnou zasít nějakou smysluplnou myšlenku, která by naše školství někam posunula. Jeden nerozumí regionálnímu školství, další vymýšlí jiné nesmysly, jako zákaz ruštiny, což je aktuální, případně volí různé cestné formulace, které odvádí pozornost od všeho podstatného. A jako zlatý hřeb tady máme nedávného ministra, který se na ministerstvu ani neohřál, ale přesto je dnes schopen vést jako ředitel gymnázium a do toho být poslancem. Je to degradace práce ředitelů všech škol. Takže kdo další by mohl naše školství zvelebit, zlepšit, posunout dopředu? Ředitelé škol, milí ředitelé, apeluji na vás, ať se zamyslíte nad tím, co se odehrává v našich školách, kam je vedete, co všechno už jste byli ochotní přijmout a ve svých školách zavést. Nestačil vám covid a nesmyslné restrikce, bezprecedentní útok na zdraví dětí
a další nesmysly, karantény a různé další ideologie, které jste ochotní do svých škol vpustit, ať už je to Green Deal, ať už je to genderová ideologie a mnohé, mnohé další. Opravdu budete čekat na další manuál z ministerstva školství, který vám poví, jak se máte zachovat? Vydal jsem tento týden apel. Apel na ředitele, učitele, ale cílím především na rodiče a na vás občany. Prosím vás, pokud vám není lhostejná situace v našem školství, ozvěte se, atakujte školy, mluvte s učiteli, teď přece tyto věci vám nebudou schopni vysvětlit a školství bude pouze takové, jaké my ho v naší republice připustíme. Sledujeme totální chaos, nekompetenci a neřešení problémů. Překvapí nás vysoké počty deváťáků, kteří jdou na střední školy. Nestačí nám kapacity mateřských škol. Třídy základních škol jsou plné do počtu 34 a co s tím ten učitel má dělat? Jak to má zvládat? Různé tady učitele jsou obrovské nároky, tím se jich nechci zastávat, ale poprosím i učitele, aby rozlišovali to podstatné. Proč ve škole jsou, kam mají žáky vést a jakými především morálními autoritami by pro ně měli a doufám i v budoucnu mohli být. A jak na tyhle problémy našeho školství reaguje naše vláda? No, vytvoří nové hygienické podmínky. Nepotřebujeme už dneska ve školách umyvadlo, protože to samozřejmě je přežitek. Jaký paradox a kontrast s dobou nedávno minulou, kdy jsme v dezinfekci pomalu ty žáky koupali. Nepotřebujeme prostorové limity na žáka, nepotřebujeme oplocené mateřské školy a nepotřebujeme zvlášť záchodky pro chlapce a dívky. Je to přežitek, inu pokrok nelze zastavit. Revize klíčových dokumentů ve školství vázne. Neustále se něco odkládá. S pásou dnes má být založen jakýsi konvent, který má pomoci našemu vzdělávání. Tomu už snad nevěří ani pan Beck na ministerstvu. Co dál se děje? Jan Masaryk kdysi řekl, pokud budeme platit generály lépe než učitele, nikdy ve světě nebude mír. Tohle je realita našich dnešních dní. Školství. Školství v tichosti připravíme o 30 miliard. Ale armádě těch 40 dalších miliard bezesporu a bez okamrtnutí přiskneme. Jak je to možné? Slíbili jsme zlepšení platových podmínek pedagogickým zaměstnancům. Zároveň jsme slíbili kdysi, že budeme na armádu odvádět 2% z rozpočtu. Ale nikdy jsme to dosud neplnili. Jak to, že najednou v dnešní době v kritickém stavu našich veřejných financí na tohle najednou přistoupíme a sponzorujeme hračky paní ministryně obrany. Nechápu. A jako pomyslný hřebíček do rakve našeho školství přichází Istanbulská úmluva. Istanbulská úmluva, která má hájit práva žen, bránit násilí na ženách a být prevencí domácího násilí. Tohle je možná B nebo C bod, který je podstatný z této Istanbulské úmluvy. To hlavní, co je v ní skryté, je genderová ideologie a útok na tradiční rodinu. To si opravdu necháme líbit. Opravdu si
si necháme líbit, aby naše děti indoktrinovali ve školách a tloukali jim do hlavy ty genderové nesmysly, aby si mohli bez souhlasu rodičů měnit pohlaví, aby nás tady kontroloval jakýsi totalitní orgán Grévio, abychom přijímali genderově diskriminované uprchlíky i s jejich rodinami. Chcete to? Všemu tady máme nedostatek učitelů. Pozastavil se někdy někdo nad tím, jak prestižní a těžké je dneska dostat se na nějakou pedagogickou fakultu? Kdo dnes učí? Kdo se dostává k našim dětem? Jaké má životní zkušenosti? Čím prošli učitelé? Tady chci jenom uvést, nekritizuj všechny, je tady spousta výjimek, ale každopádně máme nedostatek učitelů a jejich kvalita je samozřejmě proměnlivá. Nemáme psychologi, psychiatry, nemáme školní speciální pedagogy, nemáme školní psychologi. Jak to? Teď máme nejlepší vládu na světě, máme blištivého premiéra, teď se všechno daří, tak jak to, že to nefunguje? Mohl bych tady ještě mluvit o neziskových organizacích, které jsou přisáté na rozpočet. Pardon, tady ode mě vpravo prosím zdravotnickou pomoc, vpravo ode mě prosím zdravotníky, přímo v kousíček od pódia tady vpravo. Uvolněte místo záchrance, bude přijíždět opět vpravo ode mě. Tak, záchranka, prosím, uvolněte místo vpravo. Tak, mohl by ještě mluvit o neziskových organizacích, přisátých na rozpočet České republiky a na tom, jak pomáhají právě těmto ideologiím vstupovat do našich škol a indoktrinovat naše děti, ale to možná někdy jindy. Takže, kdo může zkvalitnit naše školství? Já si myslím, že tady tuto moc máme jedině my ve svých rukou a nenechme si ji vzít. Apeluji na vás, abyste přemýšleli o tom, co se ve školách děje, jakých vzdělávacích nebo pseudovzdělávacích akcí se vaše děti účastní. Mluvte se svými učiteli, mluvte se svými řediteli, apelujte na zřizovatele, tedy za předpokladu, že nesouhlasíte se současným stavem českého školství. Já rozhodně nesouhlasím. Děkuji vám za pozornost a díky, že jste přišli. Ahoj! Přichází chvíle pro choreografa, režiséra, emeritního ředitele Baletu Národního divadla Petra Zuzku. Tak ještě jednou krásné odpoledne. Zdravím tě, národe český, zdravím tě, národe moravský, zdravím tě, národe český, moravský a slezský. Ahoj! Poslední dobou slýchám, že demonstrace nemají smysl, že k ničemu nevedou, že nemůžou nic změnit, že jsou k ničemu. Myslíte si to samé? Já taky ne, samozřejmě, a právě proto jsme tady. Je to tak, že každá ta demonstrace je kapkou, která padá do hrnku jedna za druhou a postupně ho plní. A ten hrnek, dříve či později, ale řekl bych, že už dříve, přeteče! Nevěřte ani vládě a médiím, kteří nás pouze nálepkují a dělají, že nás ignorují, že to není podstatné. Opak je pravdou, oni se právě tohodle toho nejvíc bojí. Bojí se lidí, bojí se jejich setkávání, jejich propojování. Oni vědí,
že už jedou po skluzavce dolů a že jim zvoní hrana a na konci toho je jejich demise! Demise! Já vám dneska zahraju píseň, která tady na tomto místě nezazní poprvé. Svoji premiéru měla před 5 měsíci. Bylo to na demonstraci Česko proti bídě v neděli 16. dubna. Samozřejmě někteří z vás ji už uslyší podruhé, ale já doufám, že vám to tolik nevadí. A musím k tomu říct, že pochopitelně tu písničku jsem tehdy tvořil v rámci aktuálních událostí, které se děly ve společnosti. Jenomže ta píseň je aktuální stále, protože nic se neděje výrazně pozitivním směrem, všechno se naopak vyhrocuje směrem negativním. Ale kromě jediné věci, a to je to, co teď vidím před sebou, to, že je nás čím dál tím víc. Takže píseň s názvem 2023, která je takovým symbolickým rozhovorem mezi mnou a mým synem. Řekni mi, táto, co se stalo? Něco se vymklo, zamotalo. 23 let po 3 nulách, ve vzduchu chvěje se strach. Můj milej kluku, Danieli, pojď se mnou na Václavák v neděli, v sobotu. 23 let po 3 nulách, škrtneme sirkou v těch tmách. A temnou noc vyžene slunce, to má být dezinformace. A 2 a 2 jsou teď 5 a půl, táto to tvrdí jen hůl. Řekni mi, synku, milej Dane, odkud si myslíš, že vítr vane? Co roztrhal pravdu na cáry a zemi pokládá na máry? Já nevím, táto, a to mi věř, lidi se berou, jak divá zvěř. Jako by mizela láska sranda, do školy leze nám propaganda. Ale temnou noc vyžene slunce, má být dezinformace. A 2 a 2 jsou teď 5 a půl, táto to tvrdí jen hůl. Táto, já vím, že nemáš doktorát, ale řekni mě, prosím, co je dezolát. Nebo chci mír, či nepřítel systému, kdo jsou ti stoupenci extrému. Diagnostika toť staronová, za ní se totiž všechno schová. Jako bych zaslech teď v hrobě kryla, mrtvola se mu zas obrátila. Ale temnou noc vyžene slunce, to má být dezinformace. A 2 a 2 jsou teď 5 a půl, táto to tvrdí jen hůl. Podívej, synku, na ty svazáky, co vysílají signál jak majáky. Hambu, Ševčíka, Svobodu, kde kdo si vystřelí se zadu. Hele, můj táto, já už mám dost, že válka za humny je svatá ctost. A i naše vlajka prý má být nová, žluto-modro-fialová. Jenže temnou noc vyžene slunce, revoluční evoluce. A 2 a 2 budou zas 4, stejně jako mušketíři. Kardinál Richelieu, ať si cení zuby, nebudem, chlapče můj, držet huby. Díky moc, díky. Díky moc. Dovolte mi jenom takový dovětek. Říká se, že největší tma je před rozedněním. Já sice nevím, kam až tahle tma ještě může dojít, ale věřím, že už moc daleko nedojde. Ale na druhou stranu,
už je hodně, hodně hustá. A my vidíme, že za horizontem už se řadí nějaké ty červánky. Jak ve světě, tak i v téhleté zemi. Ale věřte tomu, že čím víc bude svítat, tím víc bude tato tma se roztahovat a kopat kolem sebe. Protože synonymum této tmy je zlo. A jedním z jeho hlavních pilířů je jedna velká lež. Lež, která má možná dlouhé ruce a hodně dlouhé prsty, ale my všichni víme, že má krátké nohy a opravdu už nikam daleko nedojde. Díky moc, že jste tady dneska. Díky moc za to, že jste se přišli postavit vládě tuzemských kriminálníků, kteří jsou podřízeni kriminálníkům světovým a globálním. Díky, že jste se přišli postavit za hodnoty, jako je fair play, zdravý rozum, svoboda, pravda a spravedlnost. A díky, že jste se přišli postavit za náš domov, za tuhletu zemi, za Českou republiku. Díky moc! Než vám představím dalšího hosta, poprosím paní Evu Vacínovou. Paní Eva Vacínová, která za námi přijela z Krkonoš, nech přijde k nám, což je za mými zády, někdo to na ní čeká. Děkuji. A nyní mi dovolte, abych na pódiu přivítal zástupce mladé generace a pravidelného účastníka našich demonstrací, pana Matěje Grigora. Já jsem se nemohl dočkat, až se konečně podívám na ty vyšší jednotky tisíc lidí, ale vypadá to, že to nakonec tak špatné není. Děkuju, že jste přišli. Tohle všechno je dneska nejenom o nás, ale o všech nespokojených lidech v České republice, která ta situace trápí. A dneska vidíte, že nejsme sami. Já myslím, že všichni bychom byli raději, kdybychom mohli sedět doma, užívat si našich životů, naší rodiny, ale jak můžeme zůstat klidní, když nemůžeme věřit ani jedno jediné slovo lidem, kteří nám vládnou? Když nemůžeme věřit nejenom v předvolební kampani, ale po nich. Jak si jinak vyložit sliby o nezvyšujících se daní, nezvyšujících se koncesionářských poplatcích, o tom, že se nebude lhát, o tom, že nebude korupce? Když tady máme vládu, která zvyšuje daně, která chce zvýšit koncesionářské poplatky, která lže každý den a která Českou republiku vede dolů. Lidí tolik vládě nevěří a z toho 21% jim věří potom asi zhruba 2 naplno. Já myslím, že tohle je, jak by řekl pan premiér, naprosto jasný signál toho, co by se mělo stát. Pan premiér, pokud si věřil, že může vyhrát volby, když bude slibovat nižší daně, bude slibovat to, že se něco změní, měl by mít chlapské koule a o ty hlasy se přihlásit znovu. Nedostal by ani jedno jediné křeslo ve vládě. Jenže co slyším od lidí, se kterými mluvím? Nejenom s těmi, kteří chodí na demonstrace, ale se všemi lidmi, s těmi, které politika tolik nezajímá.
Není alternativa. Nechceme zpátky vládu Andreje Babiše. Nevidíme nikoho nového. Nelíbí se nám, co zaznívá na demonstracích. A to je skutečná pravda. Kdybych vám tady mohl říct, ale to bych porušil své chlapské slovo, jací lidé z oblasti umění, z oblasti biznisu, z oblasti politiky mají na tuhle vládu jasný názor jako my, ale nechtějí do politiky z jednoho důvodu, protože se bojí. A ten strach, ten tady nezasela vláda, ten tady nezasel jeden člověk. Ten strach tady pěstuje dlouhodobě celá společnost. A ten strach drží slušné, pracovité lidi, kteří nechtějí nic jiného, než žít v zemi, kde vidí budoucnost, tak tenhle strach drží tyhle lidi doma, aby nepřišli, aby se nezapojovali. Protože jaká je nabídka v politice? Kdo by chtěl po tomhle pokračovat? Kdo by chtěl zdědit téměř bilionový státní dluh, který se tady plánuje vytvořit za 3 roky? Obávám se, že mnoho šikovných lidí, kteří by s tím něco dělat mohli, by s tím nic dělat nechtělo. Proti vládě není menšina, proti vládě je drtivá většina. A proto to nesmí na Václavském náměstí dneska skončit. Nestačí se jednou za půl roku sejít. Ta změna, ta musí přijít od každého z nás, každý jeden den, v každém koutu České republiky. Já tady nestojím jako politik, já se politikou neživím. Já se jmenuji Matěj Gregor, mě je 21 let, já jsem student učitelství českého jazyka a historie. Já tady jsem jednoduše proto, že si nedovedu představit, že bych v takové zemi, jakou nám připravuje vláda, žil, založil rodinu a vychovával své děti. Tady to nejde. Ale nikdo jiný, než my všichni, to neuděláme. Já se nechystám nikam kandidovat, já se nechystám politikou živit. Já chci, abych mohl být jedním článkem, jedním z těch 10 milionů, který lidi bude spojovat, abychom každý v každém regionu mohli na tom pracovat. A proto bych vás chtěl pozvat, abyste se zapojili taky. Abyste se nebáli každý jeden den pořádat akce, bavit se o tom se svými přáteli, se svými sousedy, naslouchat si vzájemně, hledat tu cestu k sobě. Pokud vás aspoň slovo z toho, co říkám, zaujalo, zvu vás na své webové stránky matejgregor.cz bezáčku, bez čárek, kde máte informace. Závěrem bych chtěl poděkovat všem, kteří dnes přišli. Každému jednomu člověku. Jste úžasní. Ukazujete tím nejenom velkou odvahu, ale hlavně vytrvalost a hlavně to, že vám na České republice záleží. A děkuju především Moravě, moravským a slezským městům, kterých jsem tu potkal nespočet. Moravo, jsi úžasná a jsem hrdý, že jsem tvojí součástí. Závěrem snad jen pro obyvatele Brna, protože se mi pořád omlouvají, každý, kdo je z Brna, se mi omlouvá, já to chápu, ale nikdo se na vás nezlobí. Mějte se hezky a krásný den. A přichází mezi nás bloger Daniel Steržík alias Vidlák. Nevyhrál. Já už nebudu vtipkovat. Já dneska chci být vážnej a naléhavej. Vládo, těhle zemi se žije hůř a hůř. Naložili se nám přemena k neunesení. Potraviny jsou o 30% vaši. A nesledují, Péťo, fakt nesledují. Jenom zdražují o něco pomalej. Zdraví se nám postavili a který už jsme mnohokrát zalili. Zavádíme nám grindinový poplatky, emisní povolenky pro domácnost. Z čeho to sakra máme platit? Podle všech statistik nám v Evropě nejvíc poklesly reálné příjmy. A proto poklesly. Máme nejdražší energie na světě. Jindra tady na
že v době, kdy Němci na lipské burze kupovali tu stejnou elektřinu za 15 euro, tak my za ní platili 200 euro. A víte, jak to vysvětlil náš ministr Hikel? Je to tím, že burza je v Německu. Se pořád vyrábí za méně než korunu. Co brání tomu, aby se elektřina prodávala za 2 koruny? Vůbec nic, jenom nemažranost. Byli to naši seniori, naši předci, kteří ty elektrárny postavili, aby z nich teď bohatlo pár jednotlivců a americký penzijní fondy. Kolem nás, co vidíme, postavili ti, kteří si teď prý podle našich médií žijí nad poměry. A víte, kdo si ještě žije nejvíc nad poměry? Matky samoživitelky. Ale masová migrace ta nevadí, že jo? To je příležitost. Drahej plyn je příležitost. Green Deal je příležitost. Solární boom byl taky příležitost. Jejich příležitost ke zbohatnutí. My z toho nemáme nic, jenom 10 korun za kilowatt hodinu. K čemu je nám stát? K čemu je nám stát, kterému platíme 50% toho, co vyděláme, a on nám nezajistí ani doktora? Vládo! Vládo! Konec! Vyzývám vás, abyste nám bezodkladně sejmuli ta břemena. Chceme elektřinu za 2 koruny kilowatt hodinu. Žádnej přírodní zákon tomu nebrání, jen lidský rozhodnutí. Přestaňte s ožebračováním seniorů. Jen díky jejich celoživotní práci je tady po 30 letech ještě pořád co krást. Kdo si na nás doopravdy mastí kapsy, když jdeme nakupovat potraviny. Nařiďte Hitler marketům, aby vedle prodejní ceny uváděli i nákupní. Mluvíte o tržním prostředí, ale nevidím žádný důvod, proč by mělo být tajné. Vyvažte se ze systému emisních povolenek, vyvažte se z lipské burzy, která nám naší vlastní elektřinu dává za 200 a Němcům za 15. A zrušte to placení televizních poplatků. Televize, která tohle podporuje, není ani veřejnoprávní, ani právní, ani nic. Ať si ji platí ty, který ji věří. Budeme platit naše vlastní média. Ničemu z toho, co jsem tady řekl, nebrání žádný přírodní zákon, ani tomu nebrání žádná ekonomická zákonitost. Všechno vzniklo lidskými rozhodnutími, která mohou jiná lidská rozhodnutí zase zvrátit. A neříkejte, že to nejde, protože jsme tady zralí, aby přišel nějaký blbec, který neví, že to nejde, on půjde a udělá to. Dovolte mi pro Fialu závěrečný vzkaz. To neděláš dobře, Péťo, s těma sirkama. A jestli si myslíš, že to zachrání kampaň, jejíž tváří bude Drábová, tak nezachrání. Děkuju vám, že jste přišli, jste skvělí. Ahoj! Nastal čas pro pana poslance SPD Jaroslava Foldynu.
myslíte, že ve státním znaku máme napsáno Pravda vítězí? To je náš znak, to je naše heslo. Bohužel máme vládu, jejíž sloganem je Lež! Lžou! Oni lžou! Lžou nám ráno, lžou nám v poledne, lžou nám večer, dámy a pánové, oni lžou i když spí! Vláda Petra Fialy hlasitě mluví o svobodě, přitom potichu zavádí cenzuru! Mluví o prosperitě a dělá z Čechů, Moravanů a Slezanů žebráky! Mluví o demokracii a přitom potichu pořádá politické soudní procesy! Suverenitě a přitom z naší země dělá protektorát! Mluví o slušnosti, morálce a přitom podporuje dekadenci a deviaci! Oni mluví o vzdělání a berou peníze ze školství! To je hrůza! O důstojnosti a přitom z lidí této země dělá otroky, jejichž jediným právem je držet hubu a krok. A v poslední řadě mluví také o národních zájmech a přitom z nás dělají cizince ve vlastní zemi. Přátelé, co tyto lidi charakterize, je slovo lež. Lžou a lhali nám a nám už to s tím došla trpělivost. Proto jsme tady a proto tu budeme i příště a bude nás 10x tolik. Ať se bojí! Vážení přátelé, náš národ se za to dostal a ocitl v největším nebezpečí od doby nacismu. Největším nebezpečí pro tuto zemi je vláda České republiky. A proto jsme tady a chceme její demisi. Děkuju vám, že jste přišli. Celého srdce vám děkuju. Zdravím vás za své kolegy z parlamentu, kteří se na život a na svět dívají tak, jako vy. Děkuji vám! Jsou politici, které nemusím nějak zvlášť představovat. A bezesporu mezi ně patří paní senátorka Jana Žirtek-Hamplová. Protože mý předřečníci tady toho tolik řekli, co bych mohla podepsat z patra a v podstatě bych už vůbec nemusela mluvit. Ale jak jsem říkala už ve svých videích, které mnozí znáte, když jsem tě ptali na důvody, proč půjdu na Václavské náměstí, tak jsem jim říkala, pro boha, já si neumím představit tam prostě nebýt za této situace, co se tu děje. Musím říct, že jako pamětnice listopadových dnů dění v roku 89-90, tak jsem si tak nějak uvědomila, že je to vlastně strašně jednoduché. Tehdy jsme protestovali a bojovali za to, aby tu byl právní stát. Bojovali jsme o to,
aby nám nevládli hlupáci, kteří si pletli bojlery s brojlery, aby se za názory nevyhazovalo z práce, aby tady nevládla cenzura, abychom nemuseli jezdit nakupovat do zahraničí, abychom tady neměli cizí vojska, a ono už je to zase tady. Ten seznam je úplně stejný. Je tady opravdu nástup k nové totalitě a prostě tomu nemohu přihlížet. A já jsem ráda, že jste přijeli a že to prostě nechcete nechat také tak, že se nevrátíme o 30 let zpět, pro Boha. Já ještě bych zkusila něco málo pozitivního. Mně se strašně líbilo, chtěla jsem říct něco podobného, co tu řekla Klára, že bych chtěla, aby se Strakovky neodešly, ale byly odvedeni. Tomu se hlásím. Já bych to jenom doplnila o to, protože obě jsme právničky, že jak se dostaneme k všemu tomu, co podepsali, a už to dáváme dohromady, tak já věřím, že to skutečně nastane. Tady mohu vám slíbit za zdravé jádro právníků a advokátů, a je jich tady už hodně, že úplně stejným slovem, jakým bude znovu všechno to, že se vrátíme k právnímu státu, základním principům demokracie, jak zatrhneme cenzuru. Já jsem zaslechla, že se nám podařilo udržet toto shromáždění v ilegalitě, protože o něm nikdo neinformuje. To jsme borci, protože něco takového utajit, to je prostě nádherná věc. Takže až se nám to podaří, až opravdu padne vláda Petra Fialy, tak podstatným slovem bude slovo odpovědnost. Každý musí nést odpovědnost za své činy. Ještě bych vám chtěla říct, protože Pán Bůh mi nadělil smysl pro slova, vnímám slova a všímám si jedné věci, že poslední rok, dva se nazývají věci úplně jinými jmény, než ve skutečnosti jsou. Třeba si myslíme, že máme českou vládu. My ji prostě nemáme. Říká se, nazýváme ministerstvo obrany. Já bych ho nazývala ministerstvo války. A smlouva o podmínkách možného pobytu amerických vojsk na našem území, která se projednávala v Senátu, tak proti jsme hlasovali dvě. Slovy dvě. A ta smlouva je de facto žádná obrana, jak se říká o podmínkách společné obrany a podobně, ale skutečně její obsah, který jsem senátorům rozebrala, nevím, za to vůbec četli, tak je skutečně o pobytu cizích vojsk na našem území. Jenom se to prostě krásně nazývá. A už to budu chýlit v závěru, že mý kolegové tu řekli vše a vím, že je to náročné tady stát na tom Václavském náměstí, že to úžasný pohled, který mě nabije zase na několik týdnů. Já vám hrozně děkuju, že jste přijeli, protože potřebujeme vaši podporu. Naše odvaha by nám byla k ničemu bez vás. A ještě bych chtěla říct jednu věc. Jak sleduju třeba ty miliony, jak platí si všechny ty experty,
vláda, tak my máme největší poradní tým, protože my nemusíme dát nikomu ani korunu, ale pokud se obrátíme na kohokoliv z vás, z lékařů, já se bavím s pokladními v obchodě, teď se bavím s doručovatelkami, jak se budou doručovat důchody. My máme super expertní tým a nepotřebujeme mu dávat desítky milionů. Stačí se obrátit na vlastní národ, že český národ je chytrý národ. Chtěla bych říct ještě něco pozitivního. Já jsem takový důkaz, že to jde. Tím zdravím Kroměřížsko. Postavili proti mě 5 kandidátů, silných kandidátů. Nalili do toho obrovské peníze. Bylo tam spousta billboardů. Já jsem neměla žádný. A vyhrála jsem, protože se Kroměřížsko spojilo, aby mě do Senátu vyslalo. A díky jim mohu říct, přicházím k vám ze Senátu. A jen na těch 75% záleží, koho vyšle příště do parlamentu, do senátu, do sněmovny a podle toho bude vypadat naše vláda. Máte to vy v rukou, máme to my v rukou. A jak říkám, právníci vždycky říkáme corpus delicti. Já jsem důkaz, že to jde, když se chce. A ještě bych zmínila dvě takové věci. Ono už to také tady dneska padlo, řeknu to jenom jinými slovy. Evropská unie je mrtvá. Jde jenom o to, když se rozpadne. A já myslím, že k tomu spolu s ostatními národy střední Evropy velmi přispějeme. Jak je mrtvá Evropská unie, tak vláda Petra Fialy už dávno skončila, jenom to ještě neví. V březnu, když jsem to vystupovala, tak jsem, ano, troufám si tvrdit, že pokud tato vláda si musí dělat kampaň a chystá se dělat kampaň na to, aby vás uklidnila, tak já se domnívám, že levnější řešení, než zadávat někomu tu kampaň, by skutečně byla ta demise. A chtěla jsem vás na závěr mého vystoupení poprosit o jednu věc. Chtěla jsem vás poprosit o to, co v Senátu nezažívám. Já bych ráda viděla jednou hlasování, které bude ve prospěch České republiky a nepřihlížela stovkám jiných hlasování. Já bych vás chtěla poprosit, jestli bychom nemohli tady na Václavském náměstí dnes hlasovat o jedné věci. A dovolila bych si o tomto hlasování, k tomu hlasování dát pokyn, požádat vás o něj. Prosím vás, zvedněte ruku, kdo je pro, aby skončila vláda Petra Fialy a aby podala demisi.
poděkovat za to, že jste přijeli. S mnohými jsem se tu fotografovala, nevidíme se asi naposledy, ale věřím tomu, že to všechno dobře dopadne, protože jinak to ani dopadnout nemůže, když prostě budeme chtít. A řekla bych takový starý citát, pravda vyplave jako olej na vodu. Takže to už říkal kdysi Tomáš Baťa od nás Vodavy a myslím si, že teď to máme vy v rukou, abychom tu pravdu nechali vyplavat, vyvodili pak odpovědnost za to, co se tu děje a můžu vám říct, že když se teď ocitám v tom zákulisí, je to opravdu šílené. Na druhé straně jedna dobrá zpráva, už mají strach, takže ještě bych použila, dneska to tady padlo, spousta názvů českých filmů. Jen je nechte, ať se bojí. Promluvit na závěr naší demonstrace než Jindra Reichl. Dámy a pánové, když jsme se tady sešli, tak první článek, který vyběhl na portálu Seznam.cz, byl o tom, že se tady sešly stovky až tisíce lidí. Takže přátelé na Seznamu, naučte se počítat, jsou tady 10 000 lidí a podle našich výpočtů sem přišlo 101 000 lidí na Václavské náměstí požadovat vládu Petra Fialy v demisi. A samá média nám často říká, ale musím ještě říct jednu věc, věrně o počtu účastníků informovala CNN Prima News a já bych jej chtěl z tohoto místa za to poděkovat. Ano, tohle je správná novinařina, díky moc. Často nám tato média říkají, že vlastně jenom požadujeme demisi a nemáme vlastní řešení. Já jsem už mnohokrát publikoval těch 20 akčních bodů pro obnovu České republiky. Když mě dají příležitost, půjdu klidně kamkoliv do televize na jakoukoliv platformu a odvodním si každý jeden z nich, protože každý jeden z nich přispěje k tomu, aby se Česká republika znovu stala prosperující, svobodnou a suverénní zemí. Současně ale potřebujeme mít dlouhodobější vizi. A prvním hodnotou, po které musíme volat, je mír. Protože bez míru není prosperita. A jaký mír máme na mysli? Takový mír, o kterém hovořil John Fitzgerald Kennedy v 60. letech. Nikoliv Pax Americana, tedy mír vynucený americkými zbraněmi za cenu ztráty svobody některých zemí. Ale mír, který je v podstatě vnímáním světa jako jednoho místa, kde vedle sebe žijí sousedé, kteří spolu chtějí spolupracovat. Státy, které spolu spolupracují a obchodují, spolu neválčí. Takový svět my chceme. Nechceme mír vynucený, nechceme mír pro někoho, chceme mír pro všechny a chceme mír navždy.
Proto se nechceme připravovat na žádný dlouhodobý a jaderný konflikt s Ruskem. Naopak uděláme všechno proto, aby jsme se mu vyhnuli. V současné době je situace taková, že z pozice člena NATO můžeme efektivně zablokovat vstup Ukrajiny do této Atlantické aliance, což je velmi důležité z hlediska naší bezpečnosti. Ale současně z tohoto místa říkám, že pokud by hrozil horký konflikt mezi členskými státy NATO a Ruskem, tak Česká republika musí na to opustit a musí si zachovat neutrální pozici. Tahle země potřebuje mír, nikoli válku. Je třeba si přiznat, že euroatlantická civilizace je v hluboké krizi. V jedné z těch USA jsou hordy lidí drogově závislých bezdomovců. Opravdu to není hezký pohled. Na západě vyměnili bezpečnost svých občanů za fatálně selhávající projekt integrace muslimských migrantů do jejich komunity. Tenhle projekt je nefunkční a nemůže v životě uspět. Česká republika se na něm v žádném případě nesmí podílet a nesmí přijmout odpovědnost za chybnou migrační politiku Německa a celé západní Evropy. Já nechci, aby to v ulicích Prahy, Brna a Ostravy vypadalo jako v Bordeaux, v Annecy nebo v Göteborgu. Já nechci patřit na západ, nechci patřit ani na východ, chci sebevědomě vykročit po středoevropské cestě a budovat svoji vlastní identitu, protože Česká republika je sebevědomým státem, který rozhodně má na to, aby vykročil za svými vlastními cíly svojí vlastní cestou. Chci navázat spolupráci se stejně smýšlejícími státy v tomto regionu. Držím palce Robertovi Ficovi na Slovensku, aby vyhrál volby, protože Slovensko to potřebuje. O bloku se Slovenskem, Rakouskem, Maďarskem a možná dalšími státy vytvořit hradbu proti té šílené evropské ideologii, LGBTQ, zelené inkvizici a všem těm nesmyslům, které na nás chystají, protože to je jenom začínající totalita. Dámy a pánové, buď tomu zabráníme, nebo jak říkala Jana Svěrtek-Hanflová, se Evropská unie rozpadne a my už teď musíme společně s těmito státy začít budovat naši novou cestu, naši novou identitu a budovat společný středoevropský prostor. Tam je naše místo. Já vám nikdy nebudu slibovat vzdušné zámky a varuji před nějakými projekty, které jsou experimentálními vizemi někoho v něčí hlavě. Česká republika nemá čas experimentovat. Česká republika musí vyjít jasně v cestě, která funguje a která je vyzkoušená, že funguje. A je potřeba si to říct na rovinu. Takovou cestou nám ukazuje Maďarsko. Pokud chceme jít správnou cestou, pojďme si otevřeně říct, že chceme jít cestou Viktora Orbána a přesně tenhle recept dá České republice. Dámy a pánové, v dubnu jsem vám tady říkal, že když každý z vás zapálí svíčku, tak společně vytvoříme plamen, který rozáří temnotu lži, nepravd a všeho toho, co na nás tahle vláda chystá. A já dnes mohu říct, když se podívám na Václavské náměstí, že tenhle plamen hoří jasněji než kdykoliv předtím a já vám za to moc děkuju, ze srdce, děkuju moc! Dnes jsme udělali
další podstatný krok k tomu, aby ten balvan jménem vlády Petra Fialy konečně byl odvalen z naší cesty a my se mohli svobodně nadechnout. Děláme to kvůli odkazům našich předků, ale zejména to děláme kvůli našim dětem. Není to naše právo, je to naše povinnost se postavit za Českou republiku. Ona nás potřebuje a my jsme tady pro ní. V případě neustaneme, budeme pokračovat v tom tlaku, protože potřebujeme, aby vláda Petra Fialy skončila. Čím dříve, tím lépe a já věřím, že už se nám to brzy povede. Nemůžeme si dovolit další 2 roky vlády Petra Fialy a vy jste dnes svojí účastí přispěli k tomu, že jsme to její období, tedy její termín vládnutí, zase podstatně o kus zkrátili. Za to vám děkuju a za to si vás nesmírně vážím. My jsme stejní lidé jako vy, my milujeme tuhle zemi, my milujeme naše děti a my jim prostě do rukou nedáme. Jsou to jenom agenti cizí mocností, jsou to jenom lidé, kteří plní pokyny obyčejné loutky a já už prostě loutkou vládu v téhle zemi nechci. Chci silné lídry, chci silné politiky, kteří budou za Českou republiku bojovat tak, jak si to zaslouží. Dámy a pánové, my si teď zaspíváme hymnu a potom se vydáme tady přes magistrálu nahoru a půjdeme celou magistrálou až k Veletržní ulici, tam zahneme a dojdeme na Letnou, abychom tam dali symbolicky najevo, že opravdu tím největším zlem současné vlády je Vít Rakušan, ministr vnitra, který prostě tuhle zemi utlačuje, dusí a vnesl jsem něco, co tady prostě nikdy nebylo, nebo respektive už možná hodně dlouhou dobu nebylo. Je to člověk, který potlačuje svobodu slova, který uplatňuje princip kolektivní viny a který totálním způsobem posunul politiku, kulturu politiky v České republice na samé dno. Dámy a pánové, my nemáme žádné postranné úmysly. My všichni tady, jak stojíme na tom pódiu, tak chceme pomoci České republice. Já doufám, že vy nás tom nenecháte a půjdete do toho s námi. Věřte mi, že náš cíl není tak daleko. My jsme úžasná země, plná úžasných lidí. Lidí, kteří jsou pracovití, kteří jsou čestní, kteří jsou připraveni pracovat pro svoji zem. Ale ne za těch podmínek, že výsledky jejich práce čerpá někdo jiný. My to nastavíme tak, aby to bylo správně a pak se pustíme do práce a dostaneme Českou republiku opět na špičku Evropy. Tak, aby to byla země prosperující, země bezpečná, země svobodná a země suverénní, země, na kterou budeme hrdí a země, kterou budeme milovat. Díky moc, díky, že jste přišli, jste úžasní, díky moc. Bory šumí.
se já rád vět, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká. Nad Tatrou sa blízka hromy divobíjú. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Děkujeme vám, dámy a pánové, za to, že jste vážili často velmi dlouhou cestu, za to, že vám osud téhle země není lhostejný. Opravdu si upřímně vážím každého jednoho z vás. To vy jste naděje České republiky. Na vás může tahle země stavět svoji budoucnost. Já vám za to děkuju a upřímně se před vámi klaním. Jste úžasní. Děkuju vám. Díky moc a teď společně vyjdeme takhle doprava nahoru na magistrálu a pojďte s námi společně na ten pochod. Minule byl fantastický, většina lidí mě psala, že si ho neskutečně užila, tak pojďme zase zaplnit celou pražskou magistrálu. Ať nás je vidět a Česká republika vidí, že jsme tady a že jsme připraveni za ní bojovat. Díky moc ještě jednou, skláním se s vámi, díky, že jste přijeli, šťastnou cestu domů. Děkuju Česká republiku, děkuju moc. Já musím zkusit, jestli to bude fungovat, jinak bych chtěl, když ne, tak pojedu.